No tak si nemáš, vole, tu svou indulonou, vole, a něco dělej. Já chci mít hebké ruce. Vážení diváci, vítejte, vítejte. Tento týden jsme nesklamali a přicházíme v řádném termínu. Ano, Honzo to nezrušil jako minulé. Ano. Čau Adame. Čau Adame. Začíná další Pepelogic. Pomalu se sápeme ke 30, myslím, ne? Ke 30. dílu. No, jako v reálném životě, no. Je jako, no, kežby. Kežby. My samozřejmě na úvod musíme oslavit postup Slavie v Evropské lize přes Leicester. Třetí tým Premier League, takže velká sláva. To jde zcela mimo mě. Ale... Proto jsem dnes trošku ospalejší, pač včera jsme sledovali samozřejmě nelegálně. Přes Clubhouse. Ne, u kamaráda fotbal a popíjeli jsme a slavili. Tak to je na zásahovku všem. Je to na zásahovku. Takže to je jen tak na úvod. A na úvod bych měl rovnou multimediální tip. Na úvod tohoto dílu. Ano. Bylo oznámeno, že vzniká druhá epizoda seriálu Mythic Quest, což asi mnozí lidé neznají tento seriál, protože je vysílán nebo je k dispozici na Apple TV+, což je takový ten Apple pokus o Netflix. Je nějaký to předplatný. Oni to teda dávají, myslím, k nějakým zařízením zadarmo, třeba na rok nebo něco takového. Ono tam toho v obsahu je docela dost málo a je to takový hodně v rozjezdu, ale pořád do toho Apple teda nějak investuje a nějaký nový show se mají objevit. Ale to není důležitý, důležitý je ten Mythic Quest. Mně to přijde úplně super, protože je to asi 10, ta první sezona má myslím 9 nebo 10 dílů a je to něco ve stylu Silicon Valley, jak běželo na HBO. Takže komediální seriál akorát z prostředí videoherní firmy, která vyvíjí nějaký MMORPG, úplně jako typu WoWka. A je to tak dobrý jako nebo? Je to sranda, jako některý díl je třeba slabší, ale někdy je to super. Jsou tam takový ty boží postavy typu naprosto egomaniakální CEO, že? Který ten naprostý vocas úplně, který se rád prohlíží, jaký má svaly a tak a je úplně prostě dement. Jo. Pak je tam prostě ta hlavní programátorka, taková ta holka prostě střeštěná, že jo? Pak tam je třeba scénárista, je takový asi 80-letý dědek, který kdysi prostě před 100 lety vyhrál nějakou cenu za knížku za science fiction, cenu Nebula, a teď je úplně marnej, že jo, a má tu mahagonovou kancelář tam a tam píše v té svý saténový šále ty questy prostě do toho WoWka a je to prostě strašný máslo. No a teď a jsou tam jako potom takový jako psycho, nějaký CFO nebo executive producer, něco jako čočík v jeho čínské videoherní firmě a tak. A je to fakt jako docela dobrý, že to stojí za to, jako, má to trefný nářky a boží je v tom, že to dneska u amerických show není moc zvykem, že je to docela nekorektní, že si to dělá srandy ze všech. Jo? Ze všech různých to, co jsou dneska různá citlivá témata, já to nechci tady rozvádět, ale dělá si to srandu na všechny jako strany a je tam boží úplně vypsychovaná community manažerka, která je zavřená ve sklepě a vypsychovaná z těch reakcí na internetech a tak je to, nebo úplně vlastně HR paní, která musí řešit ty různé věci a je to fakt dobrý. To... Jo. Takže já to doporučuju. 10 dílů nebo 9 není moc a dá se to... Jestli se vám líbilo Silicon Valley, tak věřím, že tohle je jako dost podobně dobrý, nebo asi ne tak dobrý, ale je to fajn. Mm. A samozřejmě buď to musíte ukrást, nebo si zaplatit Apple TV+. No. Nikde jinde to není. No, a ještě jeden rychlý tip, když jsme u takových geekovských videí. Nedávno na YouTube zadarmo vyšel čeští fanoušci Star Treku, čeští Trekkies, vydali vlastní půlhodinovou epizodu Star Trekovou. Dělali na tom asi 2-3 roky. Je to docela produkčně jako na vysoké úrovni. A samozřejmě ty herecké výkony jsou takový
jak z nějakého ochotnického divadla na vesnici trošku. Ale jako není to blbý. Jako co jsem kousek viděl, já jsem to ještě nedokoukal, ale mám to pořád v záložce a musím teda říci, že jako já jsem se bál strašně, že to bude cringe totální, ale jako je to v pohodě. Necítil jsem se blbě u toho. Ne, je to fakt jako na fan video jako dost dobrý, si myslím, samozřejmě. Jako produčně se mi to fakt líbí, jak je to udělaný, veškerý ty jako efekty letící lodi a všecko. Ty herecký výkony jsou takový trošku prkenější, ale taky není to nic, co by nešlo zkousnout. Takže jmenuje se to Squadron a dáme dolů odkaz. Ano. A je to fajn, je to fajn. No, to byly mé tipy. Pak tady Adam má různá svá témátka. Mě už zaujalo třeba ten reverse engineering GTAčka, Adame. Jo, to byl... Já zrovna v této části našeho podcastu nechci hovořit úplně o tom samotném reverse engineeringu tady, ale k reverse engineeringu se ještě dostaneme. Mm. A bude to velké teda. Bude to... Takže tohle téma necháme ještě na později. Ne, bude to, já to jenom zmíním, ano. Že jako takovou ochutnávečku. Mm. Prostě šlo o to, že GTAčko, trojka Vice City byly reverse engineerovaný a daný na GitHubu, což se jako ale dostali teďka takový ten DMCA strike prostě za práva a že se to úplně jako nelíbilo Rockstaru a samozřejmě oni to ještě prodávají, mám takový dojem stále a tak. Tak spíš se to nelíbilo asi Take-Two, ne, což je vydavatel. Jo, no, asi právě, no jasně, no, právě asi. A to je jedno, to je detail. Ale do popisku dáme ještě pár takových GitHub repozitářů, které stále mají v záloze, protože to, oni to sice forknuli, ale že jo, někdo je takový opatrnější, jak to forkne, skopíruje k sobě, smaže a uploaduje to znova, takže to není vázaný na ten původní ten. Takže se tam na to můžete podívat, jako přesně jak je teda napsaný, jak je napsaný GTAčko 3 Vice City, většina toho je C++, tak se tím můžete prohrabat a vlastně my se k tomu ještě dostaneme teda později ve velkém tématku, ale pro tyto účely byl třeba používaný právě ten jako AIDA disassembler. No, já o něm pak budu mluvit později, takže minimálně, ale pro přehled, jak se píše takováhle vlastně úspěšná hrozně hra, která i doteď je docela... Myslím si, že zrovna Vice City je docela populární pořád. Jo, jo, a jako je to fakt, je to vlastně na dnešní poměr už, jakoby má to jednoduchou grafiku, ale o to hezčí je se podívat potom, třeba kdyby vás to zajímalo na ten kód a jak to vlastně dělali, no, takže... Já jen dodám, že ten právě ten open source kód, který z toho vznikl tím reverse engineeringem, takže... Že to valí všude možně, že krom PCček i na Linuxu, na Macu a tak, ale že to jsou porty i třeba na Vitu ještě, PlayStation Vita, jsou na Switch, na Wii U a tak, že se to samozřejmě žije svým životem. Jo, ty myslíš, že to je oficiální, ne? Ne. A ty můžeš na Switch vydat cokoliv? Jako... No, tak asi to nějak sideloadneš, no. Jo, tak musíš to naboudat, no, není to tak, že jo. No, na Vitě je taky velmi aktivní homebrew scéna a tak. Jen ještě dodám, že k tomu jsou ale i potřeba originální soubory těch dvou her, že to není tak, že by tam bylo všechno. Jsou k tomu potřeba něco, jak máš třeba Doom vady, když máš modifikace různý, nebo to tak většinou třeba potřebuješ pak ten originální vad soubor. Ale já nechci teda kecat, ale tady to... Já mám dojem, že tady to je opravdu reverse engineovaný celý zdroják. Jo? No. Tak možný to je, radši se na to podívejte, no. Teda, ať vás nemystifikujeme. Ale teď koukám, že na tom to DMCA takedown je pořád na GitHubu, že to je sundaný, no, na tom oficiálním nebo na tom původním. To tam jako straší, no. RIP, ale dáme do popisku jeden, který ještě není sundaný. Ty jo. Takže jestli nejsme napomáhatelé... Trestného činu? Nevím, no. A to je samozřejmě pro edukativní účely. Samozřejmě, to je vzdělávání. Ano. A potom jedna zajímavá věc, že Starlink má předobjednávky dle adresy. Ano. Má omezenou nabídku. Zkoušel jsem nadát tady pražskou adresu a řekl mi to, že
Zde je omezená dostupnost, že to bude až 2022. No, což není ale zase tak daleko. To není, no, ale že bych to úplně chtěl objednat nějakou první verzi, kdy za 2 roky třeba, nebo za rok vyjde zase nový hardware, tak to. Jasně, no. Ale kdybyste byli nedočkaví, tak samozřejmě si to můžete pak pořídit a třeba se zajet někam, kde to bude více dostupné, no. A je už třeba nějak pořádně známo, co všechno k tomu budeš potřebovat, jakou síťovku třeba, nebo co budeš potřebovat namontovat kam? Já jsem úplně se nekoukal na tu technickou specifikaci, ale můj dojem je takový, že prostě ty od nich dostaneš fakt kus hardwareu, na který se potom připojuješ. Takže je to, jak kdybys měl prostě nějaký router v podstatě. Jo. No, já jsem na tenhle projekt strašně moc zvědavej, pokud se skutečně rozšíří v dostatečné kvalitě, prostě po použitelné kvalitě, co to udělá s různýma providerama jinýma, že jo? S tradičníma, protože v Americe to dost možná způsobí revoluci na tým rural, prostě v těch venkovských oblastech, kde dlouhodobě je velmi špatný dostupnost internetu a strašně hodně tam díky tomu valí satelitní provideri, který mají ale kvalitu, jakou mají často. Tam to podle mě může způsobit revoluci, když to bude dobrý a široce dostupný. Otázka je, jestli třeba v Evropě a tak, v takhle jako malých oblastech, dobře pokrytých relativně, jestli to, co to na tom trhu udělá, protože třeba Česko je známý tím, že má hrozně moc lokálních providerů, takzvaní wifináři, kteří jsou tady s náma od dob SPT Telekomu a týhle bývalý monopolistický bandy, díky kterým tady jsme měli internet vlastně. Jo. A oni jsou neuvěřitelně přizpůsobiví. Jo? To agilní je jsou. Ano, jsou agilní, jsou to srdcaři, investujou, a samozřejmě každý podle svých možností a podobně. Ano. A oni ale dostali do rukou teď novou hračku, který je 6 GHz. Takže 6 GHz pásmo, který samozřejmě oproti klasický Wi-Fi přináší úplně nové možnosti, jak šířit bezdrátový internet různě. Takže oni rozhodně teď mají co nabídnout v tomhle oblasti a jestli třeba Starlink do tohohle nějak promluví, se na to jako hodně zvědavej. No, ještě... já s tím jako souhlasím, že v rámci tady našich končin je to takový neúplně tolik žádaný, samozřejmě. Možná, když žiješ někde v horách na samotě, že to využiješ. Nevím. Jo, to určitě právě mi přijde velmi, nebo já nevím, třeba, že jsme z Vysočiny, takže typicky babička s dědečkem tak mají chatu na... Někde? Na dářku, to je asi jedno. To je jedno, tam má každý chatu, to je pravda. Já tam jako už tohle nebydlím, že jo, takže, nebo jako... Jasně. Prostě je tam chata. Takže to je chatová oblast a tam jako dostupnost mobilního signálu jako je, ale z hlediska mobilního internetu není zase tak jako valná. Takže to jsou takový jako místa, ano, kde se to zase tak pokrytý není. A myslím si, že tohle je typicky jako use case, no. Výborný. Jo, je to dost pravděpodobný, no. Fakt jsem na to zvědavý, protože, jak říkám, ono se vyvíjí i to klasické připojení, krom 6 GHz tady vidíme obří investice cetinů a podobně do optiky. Takže a ty předsunutý DSLamy se budujou, ta situace se výrazně zlepšuje, už je to tady vnímaný ten internet jako pomalu lidský právo, za chvíli si ho napíšem do ústavy, jako, to má myslím Finsko uzákoněný. Finsko a možná i ještě nějaký podobný země, že mají normálně, že to je jako nárok na internet, že je jako právo. A to je rozumné rozhodnutí. Ano, a je tam, oni to mají už několik let a vždycky po pár letech posouvají hranici, co je to ten internet, na který máš právo. Začínalo to, teď nevím, abych nekecal, možná, že teď je to třeba 5 megabit. Že to je to, co minimum je, na co máš nárok. Je to tak, jak se vyvíjí ty požadavky, tak to jako podle zákona zvyšují, což je zajímavý. Takže no, já myslím, že nás čekají dobrý časy, že ta diverzita zůstává, i když na trhu probíhá konsolidace.
V Česku jsou tady skupiny jako Caprine, to je NEJ.cz a podobně. Je tady lidi kolem, dejme tomu, Nordic Telekomu a různý probíhaly v posledních měsících až letech různé nákupy různých lokálních providerů, ale pořád si myslím, že ta živelnost tady jako funguje a že to je jedině dobře a Starlink, jestli přijde, tak to je taky jedině dobře, že přijde něco, co to zase ještě více rozpohybuje a ještě by mě zajímalo, jestli nabídnout třeba nějaký globální jako plány ve smyslu, jestli budeš moct koupit globální tarif od Starlinku. A jestli... Já myslím, že tam není omezení, co jsem se koukal, jakože bys měl region, jakože se, jako střední Evropa, že bys mohl jenom využívat, že jim to je jedno, kam se připoješ na ty satelity. No tak to by bylo samozřejmě, kdyby to došlo do nějaký velký mobility, že už budeš mít nějakou velikosti powerbanky, nějaký receiver, který ti udělá lokální Wi-Fi a budeš také moc cestovat všude a mít za jeden tarif všude internet. Já si myslím, jestli se takhle v 1990 nebo byly takovýhle dva boomři jak my a budeš mít ten telefon, víš, jo, už to nebo taková ta krabice v autě, ale budeš tohle, no. No tak tohle, to by mohlo taky zamávat s biznisovýma modelama operátorů, kteří je hrozná sranda, jak Británie vystoupila z EU a u některých operátorů hned začaly vyskakovat nové poplatky za roaming při cestě do Británie. Některý ty hodnější to nechali tak, jak to je, takže bez poplatků v podstatě. A některý hned, takže tady se vidí ty... Na to kejlek případech se vidí vždycky ty keci, jako... Když se zaváděl nebo odstraňoval roaming v Evropě, tak operátoři často, no to my bychom stejně sami zrušili, jo, my my slyšíme, nasloucháme zákazníkům, taky ty keci a pak se vždycky ukáže, když přijde něco takového, kdo to skutečně myslel vážně a kdo ne. No. Jasně, no. Ještě teda moje poslední jenom poznámka právě k tomu, jaký to bude mít vliv na ten trh, tak já myslím, že zpočátku asi žádný, že právě ty uživatelé Starlinku budou dost disjunktní trh s těma poskytovatelema klasickýma, že to bude právě na těch místech, kde není dostupného nic, nebo velmi... No, je to možný, no, je to možný. A že až později se to začne nějak jako bojovat o nějaký segmenty trhu, no, takže to uvidíme. Uvidíme, musíme taky být trošku skeptičtí zdravě, protože jsou tady v posledních letech různý pokusy různých firm ze Silicon Valley, který si mysleli, že vyřeší otázku pokrytí internetem. Samozřejmě některý říkají, že chtějí vyřešit v Africe tristní situaci chudáků Afričanů, ale samozřejmě chtějí šířit svoje služby, že jo? A viděli jsme třeba, že Facebook a spol, když zkoušeli do různých rozvojových zemí nabízet internet, tak se ukázalo, že je to totální porušování síťové neutrality a tlačí tam primárně Facebook, další služby třeba škrtí, nebo je to takový velmi podivný internet, takže ale v případě Muska tady v tomhle ohledu asi žádný takovýhle blbosti nečekám, ale jako obecně se dá říct, že tyhle ty internetové firmy a lidi typu Muska tak samozřejmě vidí ty providery jako bottleneck, který jim překáží, chtějí si ten celý řetězec sežrat sami. Viz Google Fiber, který v Kansasu a podobně zkoušel svý optický sítě a podobně. Takže jako a nikdy se to vlastně pořádně nepovedlo, viz i ty projekty s balónama, ty Google Loon, a to už je myslím odpískaný úplně a tak. Takže zdravý skepticismus je na místě, ale úplně vidím to Muskovo impérium, jak si ty satelity vynáší se SpaceX sám nahoru, a vlastně si bude moct rozšiřovat infrastrukturu podle... Jo, a tam je teda ještě jedna jako další taková, bych řekl, vertikála toho biznisu a to je to, že teďka on, jako Tesla musí spolupracovat s lokálníma providerama datového jako přístupu taky, v autech, že jo? Takže tam máš tam prostě nějaké připojení ano. Mobilní. A takhle on dokáže potom zkásnout ty zákazníky dvakrát. Že přesně tam... o tom mluvím, že tyhle firmy to vidí jako bottleneck, ty providery, prostě, že musí se s někým. A třeba jim ty providery ani nejsou často garantovat nějaký služby, které by oni chtěli, nebo nějakou kvalitu, nějaký SLAčka. No. To je přesně ono. No. To je přesně ono.
Takže se nedivím takovýmhle pokusům, že jsou a budou. Že ano, jsou a budou. Ano. No, když jsme tady u takového pokrývání země konektivitou, tak se ukázalo, že podmořské kabely Google detekovaly zemětřesení. A to jsi studoval ty, co přesně, co se tam stalo. To byl nějaký článek, že oni prostě klasicky monitorujou, že jo, tu síť a v těch podmořských kabelech jsou optiky a tam jsou různý jako senzorika a metry, jako monitoring, že jo, ohledně toho, když třeba dojde k tomu, že ten paprsek, že světelný, který putuje, přenáší vlastně tu informaci samotnou, tak pokud dojde k nějakému jeho jako odklonění nebo k nějaké jako chybě, že jo, těch dat. Mm-hmm. A právě díky tomu oni dokázali detekovat, nebo já nevím, jestli oni to vyhodnotili jako, že to bylo zemětřesení, ale spíš to vyhodnotilo, že došlo k chybě. Mm-hmm. A jediný možný vysvětlení v podstatě bylo jako zemětřesení. Mm-hmm. Ale já jsem si právě říkal na to, jako to je jako zajímavý, já si bys to dalo určitě využít, protože zemětřesení má nejspíš nějaký jako jako stage ve smyslu jako jakou frekvenci přichází nebo prostě jak vlastně to má vliv na ty jako dá se tam asi najít nějaká charakteristika, jo, jasná. Ale říkal jsem si, že vlastně bylo zajímavý, já jsem to úplně nenašel, že by na těch podmořských kabelech prostě byly, já nevím, kamery, víš, že by se podíval na podmořský svět, mohl by sledovat jako... Asi tam není tma moc dole. Tak jako to jistě může být, ale tam je ta výhoda, že máš tu konektivitu, že to není prostě... Jo, jo, jo. Takže už to je to prostě připojený a... Je to podobné, jak se můžeš dívat na mezinárodní vesmírné stanici, no, taky máš vlastně v podstatě live stream od NASA. No. A tam se teda zamlčuje, že Země je placatá. No tam je to nafejkovaný, no. Tam je to jasný. No. Takže, A i se mažou v real timeu ty chemtrails, jak tam lítají ty letadla, aby to nebylo vidět, jak to tam... A vlastně je tam jako naschvaldaný to rybí oko, no. No ano, to... ano. To z toho dělá klasický, tu kouli. Klasický tričky moderní doby prostě. Ano. ale mi by se to třeba fakt líbilo. Abych se, nebo jako chápu, tam není svět, jako asi... Tak dá se dát termokamera vždycky. Nebo můžou, určitě jsou nějaké hloubky, kde ještě to světlo víceméně nějak stačí. To je zajímavý, mě trošku víc ještě zajímá, přijde potenciál v té senzorice, že vlastně už různě... Jako furt se staví nový podmořský káble, jo? Furt nový trasy, vlastně nedávno Google provoznil zase jinou a chystá další. Prostě si diverzifikují ty a navíc roste teda jako samozřejmě datovej tok extrémně každý rok. Že my už máme vlastně, vytváříme takovou nervovou síť i pod oceánama, protože pokrytý už to tady máme bezdrátem, optikama různě a teďka i pod těma oceánama se dělá čím dál hustší nervová síť. A ty vlastně, protože podmorský kábel není prostě dvě prostě ethernetový káble, že jo? To jsou bytelný jako bestie, pořádně jako odstíněný, chráněný, aby tam něco se nestalo. Takže tam, jestli už přidáš nějakou senzoriku, nějaký pidi senzory, prostě IoT, když to zjednoduším, po celý délce třeba, tak se to nemusí až tak prodražit a zároveň prostě budeš mít jako ten čich a ten smysl i takhle pod oceánem v reálném čase za náklady provozní nula ve smyslu, že už tu konektivitu tam máš. Vlastně tyhle ty konektory a ty senzory jdou napájet třeba vibracema, že přivňuješ vibraci na elektrickou energii. Takhle se to třeba dělá často u různých senzorik třeba na mostech a tak, že ty mají vibrace, takže to dokáže pohánět ty senzory, co tam jsou samo o sobě. Takže a najednou bychom mohli právě jako mít ty data a předvídat různé věci a zase být o něco chytřejší. Ano. A to mně přijde velmi cool, jestli se to takhle tím směrem jako bude víc vyvíjet. Jo, bylo by. Jako já věřím, že nejsme určitě první, kdo o tom mluví, nebo že podle mě se toho jistí samotní ty lidé, co tam pokládají, ale z nějakého důvodu to asi nebyla vůle nebo tak, ale třeba... Mm. Třeba se jednou dočkáme live streamu z 2 kilometrů. Třeba. A bylo by divný, kdyby Google, který sbírá data, všechny, který mu legislativa dovolí a možná i to, co mu legislativa nedovolí,
že by nechtěl sbírat ještě další data. Že? Proč by Google jako neměl sbírat data o rybách, vole, že sbírá o mě? Ano. To jako nesouhlasím. Jo, ryby nejsou... Ano. To je vyložený rasismus. To je rasismus. Já to chci napravit. Misogyní, xenofobní Google. Rybofibní Google. Ano. Preferuje jinou rasu nad jinýma. No. No, to je pravda. Tak rychle pryč. Rychle pryč od tohoto. Potom Adam tady taky chtěl zmínit, že některé MacBooky, nebo Macy, obecně Macy, který mají čip M1, tedy ARMový čip, který jsme tady mnohokrát opěvovali jako začátek něčeho nového a lepšího, tak u těchto některých Maců uživatelé hlásí, že sledují extrémní zápisy na SSDčko a to má vliv na životnost. Ano. Protože každý SSDčko, že má nějaký prostě jako garantovaný limit na zápisy a samozřejmě ono většinou, pokud jsi normální uživatel, tak spíš se zbavíš dřív toho počítače než toho SSDčka. Mm. A tady byly případy, že opravdu, jako kdyby to pokračovalo takhle dál, tak třeba během 5 měsíců to můžou vyhodit. Mm. Což je problém, zvlášť u těch Maců, protože dostávat si k tomu disku a... No, to je, no. Já jsem to ještě neviděl, ty M1-čkový jako vlastně... Je to celý disky, na jednom boardu. Ale jako... to už ani nejde jako jednoduše, to bys musel od... No to ani nejde prostě. Teď i tady ten můj, to mám ten MacBook 12, to máš tady malej board a zbytek je baterka. A jinak je tady všechny jeden board malej. No. Takže to je velmi problematické. Je to spíš takový nový docela. Jako nepostihuje to všechny, takže Bůh ví, čím to je. Oni to asi samozřejmě nějak jako na to přijdou, ale jako čím to je. Ale teda nevím, jak asi tam budou muset nějak postupovat v rámci nějaký záruky těm uživatelům, kterým to sebere jako 30% během měsíce. To je jako blbý, no. Tak to asi vymění zase. To je, asi Apple s tímhle problém podle mě nemá. Jako... Uvidíme, jaký to bude mít rozsah, ale spíš je už nějak popsaný, jako proč se to jak děje? Ne. Jestli to je nějaký brutální swapování, nebo jako... No takhle, to je jakoby domněnka právě, že to je swapování. Hmm. Takže pokud máš jako velký disk, tak tam to není tak hrozný, protože tam to swapování není tak častý. Hmm. Ale čím máš právě menší, tak tam jako... se zdálo, že to je vyšší, ale neviděl jsem úplně, že by bylo jako potvrzeno, že to je opravdu toto. Že jako vede to na to, ale to neznamená, že to je ten důvod. Jo. Takže já tady mám potom link případně na to fórum, kde se to probírá, tam jsou i jako napsané různé příběhy a nějaké investigace. Jo. Takže se na to můžete mrknout a jako swap vypadá podobně, ale tak jako že by třeba blbě napsali swapping a pustili to ven. Tak stát se může cokoliv v případě Apple. Občas jsou ty bugy docela jako že to fakt až jako ničí věci. A to Apple má zrovna v tomhle historii docela jako bohatou, mně přijde, že mě by bylo až líto, chyby. Kdyby jim vyšlo něco, co nemá problém. Vlastně. Jo, no. A jsem zvědavý teda, jestli to zvládnou vyřešit softwarovým updatem nějakým, nebo jestli ty ho řeknou, stahujem zařízení z oběhu, víš, nebo co? Já jako teďka nechci kecat, jo, ale já myslím, že swap logika je úplně... Jestli to traje swapem, no. Je úplně v pohodě softwarová věc. No, to jako. Rozhodně, no. Takže... No zajímavý, tak jestli se... A Apple se k tomu ještě nějak nevyjadřoval, nebo nepřišel s nějakou analýzkou? Já jsem nic neviděl, no. Je možný, že v době, kdy toto vyjde, tak už tam něco bude. Mm. A to jsem se mohl zeptat vlastně nějakých kolegů, co mají tu jedničku, jestli to ne. Mm. Protože ono to úplně jako jednoznačně nevidíš, to musíš trošku monitorovat, že vlastnosti toho. No jako občas tyhle řešení těchto jako různých errorů mě teda... Dokáže jako dovíst k šílenství. Já jsem teďka řešil na svém stolním kompu. Já jsem si koupil na Gogu asi za 100, protože jak jsem tady minule říkal o tom, že jsem hrál ten Resident Evil 7 a Alien Isolation, tak říkám, dám si ještě jeden slavný horor, který se jmenuje, a to je Evil Within. To je taky už tak třeba 600 stará hra. No, ale... tam jsem neměl problém s CoilVine, tam to neřve ta cívka, protože jsem to loknul na 60 fps.
ale, nebo na 75, nebo kolik, to je jedno, ale zase mi normálně, když to hraju, tak úplně náhodně se vypne komp. Jakoby úplně z ničeho nic, nehází to nějaký blue screen nebo něco, a jen u téhle hry. Úplně se to vypne a ten komp jakoby svítí a jakoby běží, jakoby, ne, že by se úplně vypnul, ale jako se to, vypnou se monitory, vypne se systém, ale komp jako svítí jako, a furt se tučí větráčky. A není to jenom nějaká jako výmaz úplně VRAM nebo něco takového? Těžko říct. Jakože buffery se putujou na monitor? No, a ty máš dva monitory, ne? No dva. Oba chcípnou. Oba to chcípne a musím to normálně tvrdý reset. Jo. No a pak samozřejmě se díváš dolů a se dostávám k tomu řešit tyhle ty problémy, tak prostě spustíš logy, najdeš si logy, prostě záznam toho eroru. Naprosto neurčitý error, že prostě ano, spadl systém, no a když to teda hledáš na Microsoftích jako forech, to může znamenat 100 věcí, že jo. Takže se tam jako spíš podle mě je ta hra nějak jako debilně napsaná, jako, a že to na těch nových systémech třeba dělá nějakou kravinu. Pak může zkusit stovku. Už tam bylo v nějaký akci Bethesdy, teď už myslím, ta akce neplatí. No. Ale jinak je to super hra, jsem blbý, že mi padá. No. Tak to já tě budu trýznit. Já vždycky odehraju 3 hodiny a úplně ti dám screenshot. Je to takový ten oldschoolovej super horor říznutý Silent Hill lomeno Resident Evil. Jo, ta jednička je parádní. No. Dvojka už je takové. Bojím se jí koupit, když nevím, jestli mi taky nebude padat. Já bych se spíš bál, že tě nebude bavit, protože dvojka je slabá teda. Možný to je. No, takže takovýhle jako najít, jako čím to je, protože napadne tě logicky, že to je přetaktovanou pamětí, ale já ji mám na stabilní hodnotě, tu frekvenci pamětí, že tohle se třeba děje, když máš přepálenou ramku, těžko říct. Takže samé problémy, Adame, v životě. Ne. To je k M1 problému vše? Ano. Potom je tady jedno menší témátko, máme o Mozile, která tedy v posledních letech je ve velkých problémech, propouští a zavírá projekty a přesouvá je pod Linux Foundation, protože si to nemůže dovolit platit a je zcela závislá na příjmech od Google, který ji takto znásilňuje. Google jaký pasáky dává ničí a posiluje dominanci svého Chromu. Nicméně i tak Mozilla občas dělá pořád skvělé věci a jednou z nich je vydala Total Cookie Protection, který znemožňuje cross-site sledování. No. A to je vše, co k tomu řekneme? No, tak to řekl celý vás. Co k tomu mám kurva dodat? Ne, možná to rozveď to jako součástí jako Firefoxu, nebo to je nějaký tool? Nebo je to součástí Firefoxu a je to prostě o tom, že oni rozdělí ten paměťový prostor pro ukládání cookies per doménu. Takže, nebo já nevím, jaká je ta logika, jestli per doménu, nebo ještě tam mají víc, je to nějaký důmyslnější. Mm. Samozřejmě si dali pozor na to, že máš nějaký cross-site, který potřebuješ, typu nějaký jako prostě tokeny a outy, že jo, z jedné služby na druhou, takže nějaký se povolují, aby byly všude, protože se přihlašuješ přes prostě Google nebo Apple do různých služeb. Ano, ano. Nebo přes Facebook, což dělají teda jenom boomery, podle mě. Ale jinak to jako drží v takovém vězení a na tu kukinu nemůžeš hrát žádný jiný jako web. Jo. Takže se tímto zabrňuje k tomu cross-siteu. A já, ty vole, já teď říkám veřejně, nebo takhle. Ten dotaz je tak zbytečný, jo? Proč to už není všude? No, protože všichni to chtějí využívat samozřejmě. No, jasně, jo. Ale prostě je na tom postavený celý ekosystém internetového podnikání, jo? No, ale jsem rád, že k tomu přistoupili a že to je prostě další krůček k tomu, že třeba se jednou dočkáme k tomu toho, že ten cross-site nebude tak snadný, nebo prostě se to pošle do prdele úplně. Jo. No k tomu já mám jednu takovou věc, co jsem si řekl nedávno, že budu zkoušet, jak se na webech objevují kvůli regulaci EU ty otravné pásky, povolit cookies a tak, jo. Mm. Tak jsem si řekl, že nebudu dávat povolit a budu zkoušet je zakázat všechny, jo. Ručně. Co to znamená? No, hochu.
A zase je to případ do případu. Některé ty weby jsou fakt jako, že ti to mega zjednoduší. Že jako klidně ti tam dají tlačítko odmítnout vše. Sice ho jako dají malý a schovají ho trošku, ale no má je na jeden klik odmítnout vše. Jo? Ale pak jsou třeba weby, které ti to naschvál stěžují, aby ses na to vykašlal a prostě radši klikl povolit. Že to dají velký, že jo, aby ti to otravovalo, protože někdy to, když je to malý proužek, tak ho prostě neodklikneš a tam asi se ty cookies nepovolí, ne? Když to neodklikneš. Myslím, že implicitně ne. No. No, takže když je to malý, tak se na to můžeš vyprdnout, jo? Ale oni to dělají schovat velký. A teď, když to chci vypnout, tak jdeš prostě do nějakého submenu, načte se ti stránka. Teď tam je a je jich tam třeba, přesně, to jsou normálně, a to je neuvěřitelný, kolik tam toho je. No. A ty všechno musíš každý ten cookie jako odmítnout, takže to jsou fakt jako třeba na 5 minut klikání, tak to si to samozřejmě velmi rychle rozmyslíš, jo? Jako buď z toho webu utečeš, řekneš, no tak tady, když jste to kvídle jako vychcánci, tak s váma nebudu vůbec kamarádit, nebudu chodit na váš web. A nebo jako to musíš prostě povolit, no. No, nebo seš na Braveu, no. A nebo seš na Braveu, to je nebo jasný. Na dalších. A tohle, já jim mluvím o tom, že to byl mu jako pokus, jako co, jo, jak, jo. Jaký voser to znamená, a je to teda jako neskutečný voser. Je to, chci zabít, no. Takže, jako je to, já nevím pořád, co si o té pásce, o té cookies myslet. Mně přijde, že to lidem spíš jako otravuje život jenom, jakože mě by zajímalo ty regulátoři v EU, který to prosadili. I když teď surfujou a furt to odklikávají, je co si o tom sami myslí, víš, jako doopravdy. Ne, že to budou obhajovat, my jsme vám přeci dali nástroj, jak, ale co si o tom sami, jakože ta implementace, co si myslí o té implementaci? No? Já myslím, že ti na to neodpoví upřímně. No ano, to samozřejmě, že ne. To, no. No a takhle to s regulacema bývá skoro vždycky. No. Ale tak já jsem jako rád, že jsou. Že? Hele, mysleli jsme to dobře, skončilo to jako vždycky. No, buďte nám vděční. Ano, zvolte nás příště, děkujeme. Jo. No, a potom to k tomuhle ještě chtěl bys něco dodat k tomuto tématku? To já možná ještě hodně kolují takový ty memy a gify a tak po internetu. Co chceš v dnešní době, když si chceš přečíst web, co všechno musíš udělat? Odkliknout cookies, zablokovat nemám zájem o posílání notifikací, jak čím dál víc webu ti vyjíždí. Pozavírá reklamy o minutu později, ano, můžeš číst, jako no. Je to... Tento business model je neudržitelný, je to strašná sračka. Ano, uvidíme, kam se vyvine placení obsahu a podobně. Teďka dokonce zrovna dneska v pátek, co natáčíme, například Twitter přišel s tím, že nabídne funkci superfollow, že to bude jako něco jak Patreon třeba, no. Že budeš moc nabízet prémiový tweety pro suby, jak na Twitchi třeba něco nebo tak. tak jsem přemýšlel, co bych tam mohl psat prémiovýho a nechat si za to cálovat, ale... Ty vole, nevím, no. Tak co vy simpové. No, uvidíme, no. Já, to je strašná sračka. Třeba, jako, že, no. A to fakt jako... No, to Twitter plánuje, no. A ty úplně píč, to za monetizaci, jako? No normálně, jako, když... Tak jako já nevím, když podporuješ na Twitchi streamera, že mu dáš sub a posíláš mu 5 € měsíčně, tak tady si budeš moc... Jo, ale za to dostaneš desítky hodin jako nějakého kontentu, no, ne, že právě, dostanu... Právě jsem zdravý, jestli kdo tam bude nabízet co, aby za to někdo byl ochudný platit, no, já jsem na to zdravý. No. Jako takový sítě už existují, jmenuje se OnlyFans, vole. Ano, ale tam jsou jiné záležitosti. A tam platíš za boobies, takže ano, ano. To je prostě trošku... OnlyFans je samozřejmě, no pak máš Patreon, všichni jako existují. No. Spíš jako, že se teď začínají přebírat různý modely od různých, je vidět, že se ty služby různě inspirujou, protože ty můžeš aj na YouTube, že jo, už normálně být sub, na Facebooku je myslím něco takového, takže je vidět, že se navzájem inspirujou, stejně jako se ze storíček třeba stal univerzální komunikační prostředek, že si to půjčujou, řekněme, různé služby různě. Takže možná, že se teď všichni začínají inspirovat tím, jak zkoušet tohle spoplatnit, se na to zvědav. No já jsem ještě, jak jsme si bavili teda, nebo bavili, to jsem zmínil já, to OnlyFans, tak právě mě zaujalo. kolik dáváš sabů na OnlyFans? Myslíš, že kupuju tohle? Já nevím.
No nic, tak pokračuj. Samozřejmě tam neplatím nic, ty vole, to... A řeknu proč, tak je mimo jiné, nebo jako to není ten důvod, ale co mě překvapilo, že ono totiž se zjistilo, že když si chceš ty jakožto nějaký creator otevřít account, jakože budeš jo, vytvářet ten content, tak ty tam se musí dát úplně snad jakože kde bydlíš, tvoje jméno, věk, jako všechny tady ty oficiální jako kraviny. A prostě mi se to zdá úplně jako demence, jo, protože většina nebo já teda ne, jako chápu, asi tam bude nějaký lidi tam budou, že tam třeba postují i s obličejem a tak, ale dokážu si představit, že plno lidí prostě tam postuje jenom jako bez ksichtu. Mm-hmm. Já nevím, teď, no a jako taky si nejsem jistý, ani nevím jako procento třeba jako kolik je těch, co tam jsou bez obliče, ale ty představ si tady ten leak jako ještě s těmi osobními informacemi, to je jako že jsi jasně, jako no. Takhle, vůbec OnlyFans si myslím, že to jsou služby, které by podle mě vůbec neměly existovat na internetu, teda to je jedna věc, to si jako to je můj ale spíš osobní názor, to jako nemusí nikdo s tím souhlasit, ale jako to, že potom máš lidi nějaký prostě trošku, jako nejjednodušší, ale třeba nějaký studentky nebo tak nějaký jako nepříjemný situaci a snaží se tím dovydělat prachy na školní nebo na něco. Ano. A tam potom líkne, jako odkud jsou a jako proč to prdele OnlyFans potřebuje jako kromě kreditky, jako co to je za lidi, jo? To jako... Těžko říct, nevím, co za tím je, to nevím. Je to prostě demence a fakt doufám, že... No, ne. No, já bych k tomu jen navázal, že občas, když takhle v noci při práci si na druhém monitoru pouštím Twitch, že jo, nebo tak, tak se tam občas doporučují různý kanály a překvapuje mě, kolik je na Twitchi takových jako streamerek, který tam leží taky jako na nějakým gauči, ale nejsou nahatý, ale je vidět to, co je ještě na té hranici. Takový negliže, vole. No, je to hodně. A jediný, co tam dělají, že tam takhle jsou a lidi jim posílají donaty a oni tam fakt... Je to celý založený na tom, že tam mají vidět to, co je ještě legálně možný na Twitchi, aby bylo vidět. A jako další přidaná hodnota je nula. Oni jako... překvapilo mě, kolik tam toho je. Těch kanálů, jako fakt hodně. Je to cancer, no. Je to prostě... Já si taky dím, že to... Jako ono to samozřejmě dělá dost velký asi obraty. Asi jo, protože těch lidí tam je vždycky dost, když jsem se na to díval. No. Ale prostě taky je mi to morálně dost jako proti... Já to nehodnotím, jako to je každýho jako záležitost. Ne, to já to teda rád zhodnotím. No, ty jsi teda na takovýhle staromilec, ale OK, no tak ne, to zhodnout. Ne, to já nejsem staromilec, já jako chápu, že prostě jako vocasové tam prachy posílají, jako za content typu, že jasně. Žena se usměje, ale prostě... Za $5 za úsměv. Ale tohle prostě není, vole, podle mě výchova společnosti, kterou jako chceme globálně dělat. To je prostě, to je sračka. To je, to není, to nevychovává ty lidi, aby jako se zamysleli, proč nejsou jako úspěšný nějakým mating game, nebo jako ve smyslu našli nějaký smysl, ale dávám to prostředky, jak utíct jako z toho průsedu, ve kterém jsou a někde platit prachy. Jako... Ale tak to můžeš říct i o videorách, o filmech, jakože utíkáš z reality někam, kde ti je, si odpočneš. Já ne? Já podle mě tohle je víc jako důležitý v lidském životě, než to, jestli hraješ nebo nehraješ videohry. Jako zvlášť u toho opačného pohlaví. Podle mě to je jako... To je jako jeden ze základů společnosti, jako být schopný se asi rozmnožit, nebo jako kam mířím. Takže to, zrovna tady jako si myslím, že platí jistá výjimka a je to jako z tohohle důvodu to jako se dávám nemorálním, ne jako kvůli tomu, že by mě to jako nějak ten, že by mi vadil ten OnlyFans jako takovej, to je trošku něco ještě jiného, ale a tady na tom Twitchi si myslím, že to jako není A tak to je to samý, bys mohl říct o pornu, ne? To bys mohl, no. No. Takže jsi i proti pornu, jo? Já nevím, jestli... Ale to je takový... Tam Adam, takový křesťan, ty ne, jo. Ne, takhle, já na to nemám úplně tady data, jo, u sebe, ale myslím si, že to taky není úplně...
Já myslím, že to je na samostatný téma. No, to jo. Tak, protože to podle mě právě zajímavý hrozně, i z mnoha jako datových zdrojů, takže to bych si nechal fakt nějaký velký téma klidně, protože to si myslím, že by mohlo rozprudit velkou debatu. A není to jenom o tom, jakože... Jo, tam je plno argumentů toho typu právě, že to může i držet nějaký jako lidi, kteří jsou sexuálně nevybouřený, tak je to může uklidnit a tak, ale ono to právě úplně neplatí. Takže ale rádo se to tak propaguje jako skrze nějakou podnoloby a teda. A je to jako docela hluboké téma. Opět první stupeň základní školy vtip. Ano. A někdy se tomu určitě můžeme povědomat. Budíš, tak jste zjistili o Adamovi, jaký je to starý pán, který by nejlíp by se mu žilo v Polsku. No, to, že to bylo nějaký názor neplně neznamená, že... Je to velký konzervativec, ale ano, jdeme dál. Pojďme pryč od toho. Pojďme k Nvidii, která měla výsledky finanční za celý rok, fiskální rok 2020, a byly to velmi zajímavé finanční výsledky, protože to byl rekord jako blázen. Hned si to tady ještě naladím, pardon. Jen čtvrtý kvartál, meziročně Nvidia tržby narostly o 61%, to je za čtvrtý kvartál, a celý loňský rok o 53%. Na 16,7 miliardy dolarů, což je na relativně úzce zaměřenou firmu jako fakt slušný. Samozřejmě to táhla ta obří poptávka po nových grafikách a čím dál víc i o datacentra, kde se ty jejich čipy používají jako akcelerátory na různý ty machine learningy a spol. No a ty predikce nebo ty interní odhady NVIDIA, když jsem byl na konferenčním callu a četl jsem si tu zprávu, tak prostě, že to bude pokračovat. A že jsou vlastně brzděný tím, že se nestíhá jako výroba, že jsou tím vlastně ještě jako brzděný. Takže jako ta firma je fakt na neuvěřitelným růstu. Hrubá marže NVIDIA činí 62%. Což je na čipový biznis, my jsme tady, myslím, jednou řešili jako důležitá položka, protože ty potřebuješ dělat obří investice do nových generací. Ano. A je to brutál. No každopádně Nvidia je bržděná teda tím, ona vyrábí u Samsungu na 8-nanometrový technologii ty grafické čipy. A je jako bržděná tou situací, která je, prostě grafiky nejsou a tak, takže by prodávala mnohem víc, kdyby to šlo. Zkouší to různýma cestama řešit. Představili jako procesor CMP, což má být speciální procesor na těžbu krypta, a snaží se jako nenásilně jako donutit těžaře, aby nevykupovali herní grafiky a začali třeba jako využívat specializované věci. Jenže uvidíme, jak to CMPčko postupně jako se rozšíří, co na to řekne trh jako takovej, protože ten si většinou to dělá po svým a ne kdo si jak vymyslí, že ono ostatně teďka vychází RTX 3060, což je dost vykoštěná verze té Titanium verze, až mě překvapilo, jak moc je horší. Samozřejmě vyprodaná všechno, ale tam už Nvidia vynutila to, že jako omezila funkce na těžbu kryptoměn. A tímhle taky chce donutit trh. A počkej, jak to dělá? Jakože oni zamezí nějaký spamování instrukcí? No, nebo něco takového. To si radši nastudujte technicky, pokud vás to zajímá, jsou na to jako články. Ale co jsem zatím tak viděl, jak už se objevilo, že to se prostě flashne BIOS nebo něco a mělo by to jít jako... Jako, hele, ten trh těžařů si stejně udělá, co chce. Když jsou schopní vykoupit notebooky s grafikama, udělat farmu otevřených notebooků a těžit na tom, jim je to fakt jedno. Že jo? No. Jako, když tam vidí, že je profit, tak. No. Ale jako Nvidia prostě neuvěřitelný fenomén už několik let a jsem zvědavej, kam až to jako poroste. No. Si něco zkazí třeba někdy a zase nastane éra někoho jiného. Já věřím tomu, že pane Jensen ano. Nic nikdy neskazí. Pan Kožená bunda. Ano. Koženka. Ano.
Takže Nvidia, tolik Nvidia, samozřejmě vidíme takový krásný pořád růst akcí, takže kdo investoval do Nvidia, tak myslím, že dlouhodobě může být jenom rád. Jenom rád. Ano. Potom, když už jsme u těch čipů, tak já jsem tady shrnul nějaký novinky, co se dějou, protože je to pro mě teď velmi jako extrémně zajímavý, protože je to fakt globální problém, který se začal dotýkat snad úplně všeho. Jsou kolem toho i zajímavý komedie občas. Jo. První věc je, zmíním takový přírodní katastrofy. Jo. Jak jistě mnozí ví, tak výroby čipů v dnešní době dominuje Tajvan, kde je TSMC, UMC a řada dalších. A je to až nezdravě závislý na Tajvanu, ten sektor celý. Proto i Samsung teď oznámil, že bude investovat letos 31 miliard dolarů na posilení výroby, aby to... No ale na Tajvanu už hrozně dlouho nepršelo, není voda a vláda začíná regulovat to, kdo může jak spotřebovat vodu. Či jak není voda, lidi tam všude moře, ne? No, oni tam mají i nějaký, nějaký jako systémy jako... Tech. To já jsem myslel jako hloupý vtip. Že by, jo, že by no, odsolovali mořskou vodu. No, to je jedno. To, no. Prostě, no, prostě, nevyšlo to. Hele, prostě není voda na Tajvan. Vláda říká, no musíme s tím něco dělat, musíme dát nějaký kvóty na odběr vody z těch našich nádrží nebo co. Nebo přehrad nebo tak. No a je asi dost reálný, že se to dotkne právě i výrobců jako továren na čipy. Takže se začalo objevovat, že ty TSMC a spol. Začaly objednávat jako obří objednávky na cisterny s vodou u nějakých úplně jiných firem. Jo, takhle. Jo, že a je, že možný, že kvůli tomu se bude muset ještě ta výroba čipů omezit. Jo. Jo, takže i tohle jako na to má vliv. A příroda si řekne, no tak máte problému dost a já vám to ještě osladím. Jo, a další věc, co se stala, asi jste mnozí taky zaregistrovali, že v Texasu byla nějaká extrémní situace, že tam byly prostě mrazy a sníh. Jo. A oni jak ta infra, to je prostě jako, že jo, Texas je na jihu, tam je skoro poušť pořád taková, je to hodně suchý, hodně teplý a nejsou tam na to vůbec nikdy s tím neoperovali, jako tam prostě není infrastruktura připravená na takovýhle situace, že by tam najednou měla být z toho Sibiř prostě, jo? Nebo Kanada prostě. No takže se to celý zhroutilo. Přetížený jako elektrický rozvody, lidi najednou neměli kam chodit pro jídlo, prostě nic nefungovalo, totálně jako blackout. No a samozřejmě v téhle situaci vláda taky jako prostě řekla, no tady musí valit primárně kritická infrastruktura, takže elektřina jde prvně do kritické infrastruktury. Lidi neměli ani jak topit, protože tam často topení v některých zemích ani nepotřebuješ celoročně. Jo, takže vláda řekla, musíme zachránit kritickou infrastrukturu, tam jde prostě elektřina, která nám stačí a tak. No a museli se vypnout jako samozřejmě výroba čipů. V Texasu vyrábí, jaký pár firm tam je. A i tam továrny, jako třeba Infineon a i německý. A tak. Takže další jako facka, prostě příroda taky, už mě serete, já vám to ještě tady jako... Konec. No, takže to byly jako tyhle věci, co promlouvají do celý tý už tak ultra komplikovaný situace. Já jsem si právě říkal, že by do Tajvanu zašli přivážet jako vždycky obří kusy ledu z Antarktidy. No, nebo, by... no. Protože to už byl taky nějaký plán, ne? Že by se... To ani nevím. Vždycky... uřízl kus a pak se z toho udělala pitná voda. Jo, takhle, no. Tak by uřízli. Ale no. Takhle na Antarktidě, ale jsou dle mnohých konspirátorů, tak jsou speciální tajné základny vojenské. Jo, to je jak na odvrácené straně měsíce jsou no, fašisti. Takže že? tam se vlastně teda nesmí. No. Jo. Takže se situace nezlepší. To je pravda. No a... K tomu té čipové situaci dám teďka ještě novinku. Joe Biden, nový prezident Spojených států, který je hrozně nudný a vůbec není zábavný jak Donald. Twitter zeje nudou. Ano, no má jsem zjistil, že jak je všude zablokovaný, že mi chybí ty jeho hlášky. Prostě to bylo vždycky boží. So many cases.
Ano, nebo Stable Genius, nebo Team Apple a tak. Ano. Ale to je jedno. No, tak jak se na Trumpovi kritizovalo, že furt vládne přes takzvané executive orders, tedy nějaký nařízení prezidentský, tak se ukazuje, že teda Biden je v tom neméně aktivní. Ale, hodně, ne? Co? Ale to už se nekritizuje, ale to je jedno. Ale vydal ten nový executive order, aby Amerika prověřila svoji závislost na dodavatelských řetězcích. Týká se to kritických věcí, mimo jiného nějaký jako léčiv a podobně, ale to nás nezajímá. Týká se to i čipů a moderních technologií. A Amerika, prostě je to zase mířený primárně proti Číně, teďka má 100 dnů na to, veškerý ty složky, ten státní aparát, udělat obří analýzu, co odkud je, na čem závisí, co kudy plyne a teče a tedy. Mimo jiný tam mluví o tom, že musí pořešit, jak to vypadá s těžbou vzácných kovů, který se používají u výroby čipů a elektroniky, kde Čína se tváří, vypadá to, že je dominantním hráčem a chce si to velmi monopolizovat, tohleto. Takže tam na to míří. No a po těch 100 dnech se má předložit teda report, no a pak se teda rozhodne, co a jak. Obecně začíná vznikat tlak, aby Amerika možná, že by se teď chtěla i začít trošku víc kámošit s Evropou, aby se udělal právě tlak hlavně na tu Čínu a tak. Já jsem obecně zvědavý, co z toho vzejde a co bude veřejný, jako jak moc se to fakt závisí a jestli se ukáže, že vlastně tyhle ty dnešní řeči musíme se co nejvíc osamostatnit, jestli jsou vůbec jako reální, jo? Protože je dost možný, že ne. No, takže tohle je teď novej Bidenův executive order, tak jsem na to velmi zvědav. Velmi zvědav. No a ještě Evropská unie začala, hlavně němečtí a francouzští politici, spřádat nové plány, jak taky s těma čipama. My jsme to tady několikrát jako zmiňovali, že je třeba teďka plán zavíst tady 2-nanometrovou výrobu a investovat 145 miliard eur z post-covidového programu, ale to je tak všecko, co se řeklo. Nikdo neřekl, jak se to docílí. Ale teďka se objevilo info, že právě EU už oslovila TSMC a Samsung, aby postavili výrobu v Evropě. Ale ještě se neví, jestli to řeknou daňový prázdniny nebo jo, nebo co jim za to, jako proč by to ty firmy dělali, že? Takže co jim za to dá, protože v Asii jsou brutálně často ty firmy tlačený svýma vládama, že mají výhodné podmínky, velmi výhodný, třeba i dotovaný, aby samozřejmě ta země, víš, ten Tajvan byla tak silná, jak je v té oblasti. Takže nevím, co Evropa může v tomhle nabídnout. Tak jako já myslím, že to se mi může nabídnout dost, ne? Že jim řekne, tak můžete třeba strojnásobit své kapacity za daňový prázdniny a dáme vám ještě... Ano, právě, daňový prázdniny. To je právě to, já jsem zdravý, jestli ty debaty pokročí, jaký tyhle ty jako subvence a tak ta Evropa dokáže nabídnout. On bude to muset být dost jako nastřelený, no. Ale víš co, představ si, že přijde prostě francouzská vláda a řekne, to jsem co, postav tady někde u nás ve Francii továrnu na 3 nanometry třeba a teď jim řekne, no a tady je náš jako pracovní zákoník. No ve Francii to nebude. Ano, ano, tady jako tohle, tyhle lidi nejdou vyhodit, tady máme odbory, tady musí to, zřídit buňku a odbory. To by to četl ten Číňan, nebo ta Tajvanec. No to je Číňan. No, jako. A řekl, počkej, tak vy tady lidi nemlátíte holema. Tak to zrovna na Tajvanu není, Adam. Teď si dělám prdě, ale to my potřebujeme po pohledu, když trošku žduchnout, vole, když usínají. Na té 40-hodinový šichtě. Jako mně se tomu nějak jako přijde, mi to, nevím právě, co ta Evropa, jako pracovní síla ultradrahá, trh velmi regulovaný, pracovní zákoníky velmi takový evropský, řekněme. Ale myslím, že jsou místa, jako třeba Česká republika, která by mohla mít docela intelektuální kapitál na to, no. Z jistého pohledu. Jako... Ale my tady historii jako polovodičovou právě moc nemáme, že potřebuješ i ten lidský kapitál, ale ono z jednu je říct, máme tady dobré techniky, ale pak jako máme lidi, kteří umí produkovat čipy, víš? Jako, to tady jako není.
Ne, tak já myslím, že oni stejně by to nedali s rukou, jakože by u toho dělali jako franchízu, oni to prostě no, to je asi, na tom no. stejně budou, dokud se neudělají svoje lidi tam, že jo, v té firmě, no. Takže, ale tady by ty, třeba tady by určitě ty zákony pro ně byly podle mě vlídnější, než to dělali v Francii, kde no, zlomíš no, nohu je stávka volená 2 roky. Je to pravda, no. Ale už, jako, už je to fakt kritický, Evropa produkuje jen 10% čipů světových. Je to trapné. Je to trapné, máme tady, co to je u Drážďan, Global Foundries, bývalý AMD, tam něco má, jaký zastaralou výrobu a tak. Takže, už jsme tady vlastně i řešili. Ale takže jen jsem chtěl zmínit, že jsou oslovováni tyto přední výrobci. A když jsme ještě u čipů, tak ještě jednu věc zmíním. Ano. A je to ta, že tady často hypujeme brněnský Kodasip, který dělá procesorová jádra RISC-V. A ten teďka má nového zákazníka z Číny. Je to firma Tianji Heixin, asi. Heixin možná. Čočík by tě pochválil jistě. Ano, já dám odkaz na to, ať to tady nečtu. Co je důležitý, to je firma, která dělá různý senzory a tak do nositelné elektroniky, třeba chytrých hodinek, bezdrátových true wireless sluchátek typu AirPody a podobně, jak to je teďka všude. Třeba měření EKG právě do hodinek a tak. A za tou firmou stojí jako investorský Xiaomi, a TCL, to si dělají ty televize, ale i telefony chytrý a tak, taky velká čínská firma v Česku už dost jako pokročilým a městěma televizema. No a tato firma právě dodává senzoriku. To, jaký mají zákazníky, není veřejný, ale co mám nějaký jako poznatky, takže právě tyhle Xiaomi a spol jsou odběrateli do těch svých cetek různých chytrých. Takže vidíme, že brněnský jádra RISC-V se začíná jako prorůstat do takových zajímavých řetězců, což je pro nás samozřejmě velmi, jako, velmi fajn. Ano, ano. Takže gratulujem Kodasipu k dalšímu zákazníkovi, o kterým je možný mluvit. Jsou pak nějaký, o kterých nesmím ani ceknout. Tichučko, Honzo. Ale tyhle jsou veřejný, takže gratulky. Gratulky. Tyhle ty gratulky, to mě ochu připomíná. Jako tohle ještě dobrý slovo, jo? A vždycky slyším manža a tak. Jo, jo, manža. A tak si... Mimísek, vole, co to je za to fórum? To je Mimi Bazar. Jo. Tak gratulky, jako už na tom spektru je se velmi tam přibližuje. Ano. No, ale to... Dobrý, ty pak Adam chtěl navázat na, my jsme tady řešili, myslím, minule ty dependence. Já mám, ano, poslední malé téma a pak jdem na to velké. Protože už to překračuje všechny meze. Dobře. Tak. Ano. Ale to se pouze týká toho, že člověk, takhle, já, proč o tom mluvím, ten článek samotný není až tak zajímavý, protože on v nějakým, jakoby, bych řekl, jako C++ světě trochu popisuje jako distribuci závislosti na tvým softwaru. Takže že jo, můžeš jako typicky, když bych to zjednodušil, tak máš jako statické, dynamické linkování závislostí, a jednou to znamená, že to přibalíš prostě do té binárky všechno, že jo? Jednou to znamená, že tam máš jenom odkaz a ty to musíš provajdnout na svém systému, kde to prostě chceš nechat běžet. Ano. Takže, a on se tam trošku rozepisuje prostě o tom, jaký tam jsou s tím problematiky, z hlediska security a tak. A jako nejde to moc do hloubky, ale dáme ten odkaz i tak dolů. Ale co mi to připomnělo, tak my jsme minule taky se o tom bavili, o těch dependencích. Ano. A já už jsem si pak vzpomněl tu firmu, protože já to částečně řeším kvůli práci, kvůli nějakým auditům a tak. A to je Snake.io. Jo, tohle, no. A ty to právě dělají. Už jsem si vzpomněl na to. Ano, to je pravda. Takže ty vlastně dělají jako security dohled nad vašima dependencema, co máte v projektech. A mám dojem právě, že jsou použitelní v auditech jako docela solidní jako firma, která nad tím drží ochranou ruku. No, ale proč ještě opět jdeme na životní příběh? Aha, aby jsme, a to je dobře. To bude teda krátkej, ale
Jde o to, že já jsem teďka nedávno právě potřeboval v jednom projektu. Jsem potřeboval, ono se teda jmenuje různý ty struktury, ale potřeboval jsem v tom projektu používat jako range mapy. Oni to jsou, většinou to jsou jako tree mapy, ale já mám radši range mapy, protože to víc odpovídá. Prostě jde o to, že máš nějakou metriku, že máš nějaký intervaly, které jsou klidně jako spíše disjunktní, řekněme, ať to zjednodušíme. A že prostě řekne, že když je číslo mezi, bych měl dát příklad, máš prostě autobusové linky, mm-hmm, které ti jezdí v nějakých intervalech, ti přijedou na zastávku. Mm-hmm. Takže jako samozřejmě většinou to by to mělo být na minutu, že jo, že ti přijedou, ale většinou je to tak, že jo, že mezi 50 a 53 přijede 22 někam. Tak ale můžeš mít... Nejhorší linka v Praze, tyjo, většině plná. Jo, to už ani moc nevím, protože nejezdím veřejnou dopravu, ale prostě jde o to, že jsi teda na nějaký zastávce a chceš tam hodit čas, a aby ti vypadly jako třeba pole objektů, který odpovídají linkám, který v ten čas tam budou. V tom intervalu. No. A na to se používají ty tree mapy, případně range mapy. A já jsem právě tady to potřeboval z jiných důvodů použít jako v jednom TypeScriptovém projektu. A ty vole, já jsem nemohl najít nativní implementaci toho. Jako, že by to nabízel TypeScript. Jsem říkal, jak to někde musí být, protože Java to má, respektive Guava to má, jako, což je takový ten, jako, myslím, že oni dávají jako ty core vlastnosti jako od Google. A že jsem našel jenom jako celou řadu různých implementací, které to neuměly všechno. A když jsem potom našel jednu, která do TypeScriptu to měla přidat, tady tu range mapu, tak jsem se to tam hodil teda, jako přes Yarn a koukal jsem se prostě, co to má za ty závislosti, ne? Nebo co to udělalo. A ty vole, taková prostě kravina. A to mělo asi prostě 16 závislostí externích, plus to nebylo ještě optimálně, teda napsaný ten algoritmus, plus ještě to mělo i nějaký závislosti prostě na React. A vole, ty vole, jako co to je, ne? A ještě, takže vlastně já jsem se nechtěl zdržovat tím, že si napíšu tu optimální implementaci, protože chceš jako pokračovat v nějakém projektu, takže potom později to teda jako samozřejmě z toho vykoušu a napíšu přes nějaký červeno-černý stromy, většinou jak se píšou tady ty range mapy nebo ty tree mapy, tak si to napíšu sám, protože jako nechci použít nějakou implementaci, která není úplně jako nejlepší, ale jsem z toho smutnej, no, bylo tam závislosti. To věřím, no. A jenom to ukazuje to, jak je to důležité, že chceš prostě datovou strukturu, ty vole, přidá ti to takových pičovin okolo, že je ti z toho smutný. Ano, to je na... Tyto bottlenecky, nebo tyto řešení těchto problémů je věc, která mě vždycky, když něco v programu úplně strašně štve. Ale já bych tady rád něco ještě zmínil. Můžeš. Minule jsme tady hypovali službu GitHub OneS, která zopáknu rychle, veme přes APIčko vlastně kód nebo repozitář GitHubu a zobrazí ho v browseru jako ve Visual Studio Code. Krásný, efektivní. No tak samozřejmě jsem se do té služby zcela zamiloval. Jo. A úplně teďka zrovna v týdnu jsem jednu noc, možná dvě, strávil nad tím, že jsem si vylepšoval můj projekt, který používám ke své práci. Tak to si programuju už jako vlastně dlouhodobě. Takový toolíček, který možná někdy dám jako open source. Budoucí unicorn? No, to ne. Který možná někdy dám jako open source, ale až se za to nebudu stydět, ne snad z kvality kódu, který tak ten kód je hroznej, ale spíš z pohledu UI, aby se to dalo používat jednoduše a ne tak, jako jak já ten tool znám, tak ho používám, ale myslím, že normální člověk by z toho moc neměl. Jo, jo. No ale právě to GitHub OneS, když si vždycky hledám někde nějaké věci, jak, co bych někde mohl ukrást nebo nějak se inspirovat a na takový ten stalking toho kódu na GitHubu,
Jako to je naprostej nářez, protože na normálním GitHubu furt rozklikávat všecko, nebo se nějak stáhnout a pak to někde importovat. Takže tato služba, autor by měl dostat Nobelovu cenu za přínos vědě, nebo já nevím. Ano. Tak, nebo, za, nebo tak. A je to fakt skvělý, takže děkuji za tip, to byl velmi přínosný. No, byla to taková Nobelova cena podobného ražení, jako když Obama dostal Nobelovu cenu za mír. Ano. A pak vybombardoval. Něco takového. No. No, ale pryč od politiky, že? Nejsme tak nízcí, aby jsme hovořili o politice. Je to tém. Tak, je to, jdeme na takové... My už jsme přece minule řekli, že ty témata nerozlišujeme, jestli je dlouhý nebo krátký, ale tohle by mohlo jít delší. Tohle, no, už je to v té kategorii těch ano. dalších. A je to, uveď to, Adame, uveď to. Ale je to takové dvou téma, ale takhle, společný jmenovatel je, ano. nebo jsou hry, aby ano. jsme byli lingvističtí a mohli by nás nazývat purkyněmi. Nebo boženou Němcovou. Nebo purkyněmi, ne? Jakože jsme dva purkyňové. No to je jedno. No jedno. Dnes jsem nějaký rozverný a chci dávat vtipky, které jsou nevalné. Ano. No, tak to je ale vždycky. A skončí, no to je jedno. Nebudu už na to navazovat. No. A týká se to teda her, takže já jsem vlastně narazil na článek, který se týkal ROM hackingu Gameboye a teda konkrétně jedné hry, to je Klonoa. A vlastně jsem si u toho vzpomněl, že ten autor, to je, myslím, že on je někdy z Jižní Ameriky, já nevím, jestli Brazilec. A on vlastně napsal, mimo jiné napsal jako sérii několika článků. Ta nevýhoda trochu je, že ty anglicky psané články jsou jako vycházejí z těch psaných v portugalštině. A takže ta portugalština je napřed, takže to, ale kdo ovládá, tak se může dostat dále. A v těch nějakých článcích oni ještě odkazují na nějaký jako videa, nějaký přednášek a konů. Ale ta jejich angličtina je teda dost jako s pár Portugalcem, nebo říkám Portugalec, Brazilec, ale s lidmi z Portugalska třeba jsem se bavil a jejich angličtina byla docela dobrá, ale tady to teda extrémní přízvuk, to nejde, to jsem filmu nerozuměl. To by bylo horší, se bavit s Indem nebo s Číňanem bez videa. Anglicky. No, to je brutál, no. Někdy i s Francouzem. No. Taky brutál. To také. A já se k tomu projektu dostanu, o čem to je, ale vzpomněl jsem si právě na jednu super věc. A to je takový YouTube channel a ten člověk udělal mimo jiné Mar.io, což jako Mario, že jo? Mar.io. Vlastně to možná ještě píše jinak, ale to, dobře. To není tak důležitý. A prostě ten člověk, on se hodně věnuje jako neuronovým sítím a vůbec tím učícím algoritmům a bere to teda na jako učení s dohledem a bez dohledu jako je docela fakt, je to spíš takový jako výzkumník, ale baví ho hry, takže to na to aplikuje a ukazuje to jako světu. A třeba tady to video, na který jsem si vzpomněl, tak už jsem viděl někdy snad 2016 nebo 15 a on stále natáčí. A to starý video je právě o tom, že on rozehrál prostě Mária a teďka jak jako vytrénovat tu síť, nebo on to je spíš jako evoluční algoritmus, nebo respektive on v evolucích trénuje tu neuronku. Ano. A dělá to tak, že prostě máš nějakou fitness funkci, že čím dál doběhneš v tom levelu, protože to je jakoby jasně, podmínka ho dokončit, tak tím má větší ohodnocení nějaká generace. Jo. A prostě nějak s tím takhle pokračuje, jsou tam i odkazy na jeho... Takže učí prostě tu AIčko, řekněme, tu hru jako umět hrát. Jo. A víš, v jakým jako... Na jakým úrovni tam implementuje... Protože těch metod může být víc, jak to AIčko tu hru vnímá. Jestli jde někde... Já jsem viděl i metody, že to zkoušeli přes analýzu přímo i obrazů, nebo ne, přes nějaký inputy. Ne, tohle vůbec není. Tohle je právě čistě, že máš pár inputů na ovladači, prostě, že jo, dolevo doprava skok, tok, a pak máš fitness funkci, která ti říká,
že čím dál víc uběhneš, tak jo, takže to je tak dostat, takhle, jo, tak jsi tak čistě takhle, jo, jo. A on to prostě nechá random, že ho běžet, jo, a čeká, v jaký generaci se to chytne, začne to... Takže to je čistě tohle, jak jsi říkal, jo, už to chápu, rozumím. No, no. Jo, jo, jo. Ale právě, že to není, ano, není to zaměřené na analýze vůbec obrazů nebo takových tady těch jako lokálním, řekněme, lokální optimalizace, ale je to opravdu čím dál se dostaneš. Mm-hmm. A takže z toho teda jedno video, to je super. Mm-hmm. Dá se to i najít, ten jeho kód, není zase tak dlouhý. A je napsaný v Lua. A Lua, to v ten... A, no. Ne, počkej, ne, to mi nesmíš říct, protože já jsem si vzpomněl, že jsem viděl přednášku od pana... Romera. Ne, od pana Františka Fuky. Jo, ten to taky používá. Z 2013, jak jsem si to vyhledal, jo, jo, protože jsem na to vzpomněl. Aha, a opět se dostáváme k tomu, jak prodával ty tohle, lehce narejzované bitcoiny. Jo, jo, jo. Takže... On to aj právě, já Lou znám od té doby, kdy to hypoval, ještě taky Romero, že v tom píše. John Romero. Aha. No. Jo, ale tak on je to skvělý jazyk teda. Mi se to hrozně... Já jsem ho nikdy neskoušel, tak nevím. Já jsem to jako nikdy nepoužil jako v pracovních nebo tak, ale zkoušel jsem to aspoň jako domácky a mě se hodně líbí a je takovej i... Nevím, no, to bych nerad zapředával, jestli jakoby funkcionální. Tak zpět ale... k tomu tématu. Jo. On vlastně, takže tím pádem to AIčko vlastně nemusí znát pravidla té hry a učí se je teda samo potom, díky tomuhle, nebo... No. Že mu nemusíš dát jako tohle je ta hra a takhle tohle je cílem, nebo ty mu dáš jen ten cíl a ona se to celý postupně učí. Já to ještě popíšu třeba na dalším videu, co on dělal. A on jich fakt dělal jako mrtě. Tam dáme pak odkaz a napsal i pro nějakou paperu docela vědeckých, takže o čem se tady bavíme, je takový jako hodně high overview jako nástřel, ale fakt je zatím dost jako matiky, takže ale co on třeba popisoval, tak bylo jeho máš taky ten Mario Kart, jo, jak jezdíš na TT, a tam právě se snažil, tam myslím, že to dělali vyloženě jako deep learningem, to byl prostě jako bezdohledový učení totálně. A tam to bylo taky tak, že vlastně oni rozdělili tu mapu na nějaký jako sektory a vždycky, když se jako přibližoval nebo dojel do nějakého sektoru, který byl jako v té očekávané cestě té závodní dráhy, tak byl ohodnocený jako plusovými bodama. Ano. A tím pádem jako ti to jistým způsobem i mapovalo nějakou jako interně to říkalo, jak moc je jako ten algoritmus jistý nebo ta síť je jistá jako svýma krokama, že jo? Protože když to bylo jako věděl, že to potom je, jako že z toho budeš mít profit, tak to dělalo častěji, takže to začalo prostě přidávat plyn na nějakých úsecích. A o tom třeba má video, to myslím, že trvá asi 20 minut, to bylo taky jako hodně zajímavý, má k tomu taky další paper přidaný. A on si hraje s různými jako kravinou, on třeba vypustil, udělal to, že udělal takovou mapu v Minecraftu a tam dal jako zombíky a ty zombíci se nemůžou pohybovat, ale můžou vyhazovat za sebe TNTčka a tím se pohybá po mapě. A musí sbírat jako melouny po té mapě, aby získal energii, protože jak vyhazuješ TNT, jak stáčíš energii, jak umřeš, a když ale sbíráš hodně melounů, tak se potom můžeš množit. A každý ten zombík má jako svých pár parametrů, to znamená třeba, když vybouchneš, tak jakou máš třeba gravitaci, nebo jako, jaký na té působí to pole, jo. Ale má plno i dalších, jako, třeba jich má 10 vlastností, a on mezi sebou nechá křížit, jo? Takže dá tam třeba jednu generaci, která je čistě náhodná, že vždycky prostě hodíš TNTčko, odrazíš se, uděláš prostě nějaký random od třeba minus people do people, otočku zase TNTčko a zkusíš, jak to jo, funguje. To je dobrý, no. Pak dáš nějakou a pak dáš druhý a ten třeba to targetuje, takže má nějakou vision jako ve smyslu vzdálenosti aspoň. A pak je třetí, který je jakoby, řekněme, hloupý. A zkoumáš, jak oni se potom, že dobře, ty, který získají dostatečný počet bodů, tak mají právo na mating a můžou jako se k sobě dostat a vytvořit potomka, který je kombinací těch jejich vlastností od jak jsem říkal, toho gravitačního pole, nebo vlivu gravitačního pole na ně, až po
Potom jsou různý jako metriky, co oni jako v tom světě znamenají. Takže má fakt plno takových videí, které jsou úplně parádní. Vlastně to ukazuje strašně jako v zábavnou formou. Myslím, že to je úplně ideální pro dnešní svět. Kto, no, byť teda, edutainment. Jo, a byť teda, když se kudneš na ty papery, jak jsou fakt jako třeba ten Mario Kart je jako dost složitý. Jo. Ono se to jako řekne easy, takhle, ale prostě to jak volil jako ty sítě a prostě jako, nebo ty neuronky a jak vlastně, jak udělal ty jednotlivé layery, jo, a je to docela, jako myslím si, že člověk by měl znát aspoň rozšířenější základy o tom, aby si to jako mohl hezky přečíst, ale i kdyby si chtěl vzít jenom to, co je z těch videí, jak je to parádní. Mm-hmm. To je prostě, ukazuje to na tu sílu a je to fakt, že zamiluje. No. Ale teďka bychom se teda dostali k tomu hlavnímu masíku. Já jen ještě do toho dám takovou krátkou vložku. Podobné věci tady dělají kluci a holky v Praze v Good AI firmě. Zdravíme Marka Rosu, masterminda za tím vším. Oni mají architekturu Badger, která je mají k dispozici i jako open source na GitHubu. A vlastně Marek Rosa, známá osobnost King Software House, třeba Space Engineers a tohle, a on z ty výdělky z videoher investuje právě do svého výzkumu Good AI, kde se snaží stvořit univerzální umělou inteligenci. A právě jeden z těch věcí, co je, že učí to AIčko hrát videohry, aby taky prostě prošli nějakou jako základní hrou a postupně se jako sami to vyvíjelo, to AIčko, ty schopnosti. Takže pokud vás to někoho zajímá, tak můžete se podívat i na ten GitHub třeba. Jmenuje se Good AI Badger architektura. Tam vlastně to jsme ještě teda připomněli jednu věc, že on jak jsem popisal ten Mario Kart, tak díky tomu, co on natrénoval v nějakých, já nevím, kolik říkal generací, jako bylo to docela dost, ale nebo generacích prostě těch ranů, ale že on dospěl k docela zajímavý jako generalizaci tyho sítě, protože on mu pak dal třeba mapu úplně neznámou a to taky jako dokázalo docela solidně projet. Jo. Protože tam jsou ještě metriky na to, jak moc projedeš, jako, jak moc dokážeš se pohybovat v rámci toho ohodnocení tou mapou i času a tak dále. A nebylo to zase tak jako špatný od toho, jak to podal ten samotný autor, jako člověk. Jo. A tady to procházení těch lidů, ale to je taky vlastně zajímavé, protože kdybyste to dal jako neznámému dítěti, tak, nebo dítě posadíš ke hře, a to taky jako neví nutně, co je vlastně jakoby endgame, že má někam dojít. Když mu to neřekneš, nebo no, tak. No právě, takže se to taky musí naučit, takže vlastně, ale to mě zase zajímavé, že tam, jako co je vlastně ta fitness funkce, že pro dítě, jestli je fitness funkce, jestli mu napíše jako gratulujeme, dokončil jste to, nebo Má radost toho, že něco bouchá, nebo... No právě, že je to takový to... Proto mají i rádi asi Minecraft, že tam vlastně tak tam každý je... najde něco svýho, že no. Jo. A toho, tak právě jako ten jeho channel je fakt v tomhle skvělej. A teda proč jsem o tom mluvil, protože jsem se na to vzpomněl, no kvůli tomu Rom Hackingu, že jo. Ano. A na to se proč tomu mám takový vztah, nebo já teda jsem nikdy nedělal ROM hacking, jako ve smyslu, že bych, abych to vysvětlil, co oni chtěli udělat. Oni měli hru na Game Boy Advance. Což je staříčký Game Boy, ano. Ale po koloru hnedka přišel, jo. Myslím, že jo. Má to jako prostě cartridge a z toho prostě je to taková 2D plošinovka. A co oni chtěli udělat, tak si říkali, no tak my uděláme editor levelů. Že abys udělal editor levelu, tak musíš být schopný prostě editovat vlastně ty samotné data v paměti a reverse engineerovat, jak se interpretují ty data a td. K tomu se jako ke všemu dostanem. A proč já to mám, proč mě tak zaujalo? Že já teda vůbec se chci přirovnávat k tomuto člověku, protože jeho práce na tom a s jistými programy, to potom zmíním, tak je ještě na trošku jako jiném levlíku. Ale pamatuju si právě, že jsme se pokoušeli o takovou srandu, že jsi měl
co my jsme chtěli udělat, že máš třeba reklamy na Facebooku, že? Ale ty jsou dost často jako neinteraktivní. Mm-hmm. Takže co my jsme jako dělali, bylo to, že bylo, že ti v nějaký virtuálce běžel Android, na kterým si pustil nějakou hru, která byla streamovaná do té reklamy, mm-hmm, a ty si mohl real-timeově hrát. Mm-hmm. Jo, bylo to prostě přes nějaký sokety propojený. Ne. A šlo o to ale, že ty hry, které tam byly jakoby jako v té reklamě, tak samozřejmě, ale ty je chceš co nejvíc. Jo, ty můžeš mít nějaký úvodní menu ve hrách, můžeš mít nějaký animace, můžeš mít... Prostě to se nehodí do reklam. Ty chceš, aby ty lidi rychle klikli a hráli a byly tam rychlý prostřihy mezi levelama, boom. Takže my jsme si prostě vzali třeba nějaký, jsme to jako nějaký testovacím režimu a vzali jsme si, prostě stáhl jsem jako ze storu nějaký APKčka, který byly hry. Ty jsem si jako úplně rozebral jako na bytecode a přes nějakou datovou analýzu, tak potom jsem to dostal do smalikódu, který je trošku víc čitelný, ale... Takový, kdo neví, co je smalik, takový assemblerík, řekněme. Jako není to tak hrozný. Není to tak ještě ale hrozný. Ale má to k tomu ale... jako takový přirovnání nejbližší. Takže tam... Že tam jsem upravil, co jsem potřeboval, třeba skládil jsem intervaly mezi těma věcma, nebo jsem zahodil různý animace, to znamená, že když jsem věděl, že se volá nějaký pointer, nějaký funkce, která spouští animaci v tom, jako v rámci toho engineu třeba, tak jsem to, že přeskočil, koukl jsem se, kam vede potom ta adresa z toho returnu, a spustil jsem místo toho jako jinou funkci, takže, ale takový, a pak jsem to, že jo, znova jsem to jako zbuildil tu aplikaci celou, a to jsme běželi v té virtuálce a ta se prostě streamovala do toho. No. A ono už na tom pár firem vlastně dělá, my jsme to potom nějak jako to bylo spíš takový... A to byl v nějakým komerčním projektu součást nějakého pokusu, nebo? No, to prostě si pár lidí řeklo, že to zkusíme, jako co to udělá, ale nějak jsme to potom se to... Ale pár firm to dělá, tohle. Mm-hmm. A jako docela vypadá to, že to možná bude právě budoucnost, že ono tímhle směrem, jako teďka, jak máš stády, tak to máš to samý, že jo? Ty to pustíš prostě na farmě tu hru, dáš to jako reklamu do browseru, a ty si to můžeš chvilku zahrát, takže teďka už to nemá takový smysl, ale my jsme to dělali třeba před 5 lety. Hmm. To ještě zdaleka tady ty možnosti jako nebyly, takže jako v té době to asi ještě mělo nějakou budoucnost. No teďka už se jako jsou na tom firmy, ty se tam specializují a vydělávají na tom peníze a my jsme to nějak prostě nedotáhli. No. Takže proto se mi to líbí vždycky, když tady to vidím. A tady ten člověk, která na to šel trošičku... jako skrze specializovanější nástroje než já, který jsem měl dispozici. Je to i kvůli tomu, že většina toho byla napsaná v C-čku, co jsem pochopil, na tom Game Boy. To doufám, že nelžu, ale já pro ten Game Boy jsem nic nepsal, jo, takže... Tak on to už je hodně dávno a to je, myslím, 16-bitová konzole, ještě ne? No... 8-bit asi už ne. Co v tomto velmi nezdělám. Ale myslím si, že nějakých, já to mezi tím agilně dohledám, takže můžeš zatím. A on teda používal vlastně dva programy. On používal jako NoGBA, což je vlastně emulátor, který slouží pro dynamickou analýzu jako prováděných instrukcí. Takže ono to kompletně emuluje prostě ten Game Boy. Jo? Je to 32 bitů už dokonce, takže tak, no, jsem překvapen. Takže to je jedna věc, takže ty se můžeš koukat prostě, co se ti děje jako ve VRAMu, co se ti ukrádá v různých mezipamětích a td. A můžeš prostě velmi jako se koukat, kam se posílá jaký informace. A on to teda bral na úrovni cartridge i Game Boye? No, to, k tomu se právě dostanu, že ten NoGBA ti hlavně sleduje prostě, kudy a kam tečou data v rámci jako těch hardwareových periferií, co má ten Game Boy. A potom používal, a to jsem právě zmiňoval na začátku tohoto dílu. To byla ta AIDA, myslím. Já doufám, že se to
Já totiž, já doufám, že se to nepletu, protože myslím, že to jmenuje se to AIDA Pro. Já jsem to používal, ale já jsem nepoužíval tu Pročko teda. Jo, jasně, AIDA Pro. Mm-hmm. A AIDA Pro, já jsem to používal na z různých, samozřejmě čistě edukativních důvodů. Jistě. Na dekompilaci jako třeba SO, jako C-čkových prostě binárek. Mm-hmm. Jo. A ono to má tu výhodu, že to ukáže to jak assembler, tak ti to ale dokáže vygenerovat i jako kód. Zhruba jak ty funkce vypadají, dokáže ti tam nahradit jména těch funkcí, pokud nejsou nějak zprasený a tak. Takže dokáže to typicky, když tam máš nějaký instrukce systémový, tak ty nemůžou být zprasený, že? Takže si můžeš přečíst, co přesně ta funkce dělá. Ale má to i výhody toho, že on ti to může ukázat i graf volání mezi těma funkcema. Což je taky velmi jako nápomocné. Takže na dynamický používáš ten emulátor a na statickou, když se chceš podívat, co ta kartridž vlastně obsahuje za program v podstatě, tak na to používáš tu AIDU. A některé kartridže měly v sobě i další přídavný čip, který třeba, protože třeba konzole ty staré byly omezený výkonem a když chtěl jako přidat výkon na nějakou náročnou hru, tak dal další čip specializovaný na nějaký výpočty přímo do té kartridže. To je u Game Boye, je to taky s něčím, do kým operuje. Ale tady, on se o tom nezmiňoval tady, jo. Takže si myslím, že tenhle problém neměl, ale jo. Samozřejmě to teda o další krůček do průseru dál. No. Ale já si myslím, že tenhle problém neměl. No. Mm-hmm. Takže prostě vzal tyto dva nástroje a začal nějak útočit, začne editovat ty levely. A první, abych to upřesnil, v tom emulátoru má možnost, že jo, někam prostě hrát tu hru, doběhnout někam a pak si zapnout třeba frame by frame, že se udělá frame a pauzne se mu celá paměť. Že jo. A pak může dát zase step over na další frame, takže je tam jako velmi dobrá možnost jako na to útočit. No a ta klonová je taková ta klasická prostě old school hra, která je tile-based, že se tím opakují ty různý tily, které máš je jednou v paměti, ale v rámci level designu jsou použitý na mnoha místech, takže se tam dá jenom IDčko a to odkazuje na jedno místo v paměti. Takže ty vlastně dokážeš takhle trackovat, odkud pochází ty data. A tím pádem i upravovat nebo dělat level design je velmi jednoduchý, protože jenom jako různě skrambluješ tajly prostě. Mm-hmm. No a na tom projektu bylo zajímavé, že třeba na Pokémony nebo tak už existuje plno vlastně dost pokročilé, protože tak je to populární, že nebo bylo hlavně, tak na to existuje plno jako open source už hotových editorů, na tohle nebylo, takže on se do toho pustil. A říkal si prostě, že začne tím, že bude jenom, že prostě co bys, že bude třeba opakovat, že se najde nějaký tajly, třeba 5 tajlů a našel si nějaký most a že by to prodloužil třeba o dalších 20 tajlů, že by byl jako delší most. Jo. Takže si zjistil, tam se dá zjistit, kde je ta tile adresa a jako v paměti a no tak co, tak já v té paměti prostě těch předchozích několik bajtů nastavím na IDčko tý detaily, že jo? Takže mu to fungovalo. A byť teda myslím, že se mu potom stalo, že při dalším frameu se to samozřejmě překreslilo, protože tam jde o to, že to je jenom nějaká dočasná paměť, která to renderuje, ale to, jak vypadá ten level, je někdy na cartridge, nebo jako ten source je zcela jako někde jinde. A pak se teda dostalo k tomu, jak to jako takhle, on se zaměřil na to, proč tam jako neviděl žádný další logy. A jedna z věcí, kterou to umí ty nástroje, které používají, tak jsou to, že on potom zjistil, že tam je prostě direct access memory, což je takový to obcházení CPUčka, takže prostě ty krychlý komunikace a výměně dat nepotřebuješ vůbec jako instrukce a CPUčka, že to může plynout jako tak, to zjednoduším, jako stream dat prostě. A může to přímo přistupovat na ramku. No a
Tady to, ale ten no GBA, takový ten nástroj na tu dynamickou analýzu, tak ale umožňuje i analýzu právě toho direct memory accessu. Takže on si zjistil vlastně, kde, odkud to pochází ty data a zjistil, kde se definuje ten level. Jasně, no, tak to je smart. Takže už to potom změnil a už to fungovalo jako na všechny framey, už se to prostě nepřekreslovalo a bylo to v pořádku, ale samozřejmě tím potom, když na to skočil, tak tím mohl proskočit, jo. Mm-hmm. Protože ty vždycky, když prostě se nějak pohybuješ v té mapě, tak většinou jako máš třeba nějakou informaci v těch dvoudečkách jako o nějakým xu a pak máš y, ale máš y jako absolutní ve světě. Pak máš ještě Y oproti kameře, protože typicky, že když vyskočíš, tak se ti třeba může pohnout kamera, jak skáčeš, a zvedne se ti jako globální, ale vůči kameře zůstane stejný, aby si viděl, máš vyrenderovat, jo, jestli si rozumíme. Jo, jo. Takže on se postupně dostával na ty informace, jako kde a jak jsou v paměti jako uložený. Mm-hmm. A začal se i dostat vůbec na tu logiku vyhodnocování toho, jestli to Y nekoliduje s nějakým tajlem, který je jakoby v rámci fyziky pevný, že se ním nemůže propadnout. Což při kopírování nebo při změně té informace čistě toho, jak má vypadat ten level, jako to tam není obsažený, ta informace. Mm-hmm. No. A o tomhle několik těch jeho článků, oni jsou, já to trošku beru zrychlý, protože oni jsou jako dost technický a bez toho, aniž byste čekoukl na to, co on tam přesně dělá a jak vypadá to IDčko a jak analyzuje ty adresy těch dat. Tak se o tom jako bych řekl obtížně hovoří, jako aby to bylo nějak jako zábavný, bych řekl, takže proto to trochu jsem to trochu jako zrychlil. Ale každopádně je to fakt jako úplně, je to prostě mě tady to strašně baví vždycky číst a sledovat, co ty lidi s tím dokážou, ať už to bylo kvůli tomu projektu, co jsme dělali jako s těma reklamama. Ale i obecně tady ten jako reverse engineering a jako tu schopnost se do toho nabourat a vždycky, víš, jakože to je parádní, že si najdeš, prostě si, jako, tak jasně, mají prostě emulátor, který je step by step, jako v podstatě, a flashnou si vždycky celou memory, jo, tak to je jako velká pomoc, samozřejmě. A dříve byly doby, kdy se paměť dala prostě grabovat i třeba na telefonech, a kde bylo taky plno zajímavých informací. Ten nejmenovaný kamarád třeba takhle, já teda doufám, že to, a tak to je jedno, asi to už je dlouho. A on třeba takhle se dostal ke všem definicím všech Instagramových filtrů, které jsou napsané přes shadery, protože si vždycky dokázal, protože si dokázal grebnout paměť na iPhonech. Jasně. Kde byly nahrané ty shadery, což už teďka nejde. Jo. Ale je to prostě skvělý, jak vždycky se najdou ty nové cesty a chytneš se toho nejmenšího vlákínka. Říkáš, a co se volá odsaď a teďka pokračuješ. A tak si myslím, že tady ten týpek fakt zaslouží pozornost, byť ta jeho angličtina je taková to, na těch videích špatná, ale ty články jsou opravdu výborný. A nalinkujeme, no, pod videem. A je to krása, je to, každý nový projekt je úplně něco jiného a je to parádní, fakt se mi to líbilo. Skvělé. Tak to asi zařízněm pomalu, ne? Máme zase zhruba naši dobu. Ano. Já dám na závěr jen rychlý tip ještě. Tady, kdo sledujete nás na videu, tak vidíte, že tady mám knihu. Jmenuje se Čínský ekonomický systém. Napsal ji současný šéf Czech Tradu v Pekingu. Já to doporučuji i lidem kolem technologií, protože teď kolem té Číny se dějou ty různé věci. A tahle knížka geniálně jako fakt dobře vysvětluje, jak Čína z pohledu právě ekonomického funguje, jaký tam jsou ty státní podpory pro Huawei a spol, jak vůbec ta Čína z pohledu právě historie přemýšlí sama o sobě a proč funguje tak, jak funguje a proč na ní nemůžeme
Nebo můžete, ale je to pak, to nepochopíte. Prostě proč na ní nelze aplikovat naše západní vidění světa. A je to bez nějakého ideologického nánosu, jsou to prostě jako akademicky zpracovaný fakta, ale zároveň se to dá i dobře číst od člověka, který v Číně působí a bere to fakt poctivě. A dá se tam hromada věcí pochopit, jsou tam výborný historický paralely o celý asijské ekonomice, protože kapitalismus není jenom jeden, Amerika má svůj, Evropa má svůj úplně jiný a Asie má taky diametrálně odlišný, takže tam vymezuje tyhle ty pojmy, aby pak jako se dalo pochopit, co ta Čína teda je. Jo? A právě popisuje to, že Asie třeba funguje jako takový teorie letících hůz, ta formace, že jedna vepředu, takový ten trojúhelník necelý, vypadá to do špičky a vždycky je ta nejvyspělejší husa, ta země, a ty další husy ji kopírujou, když ta jedna se stane už v něčem příliš vyspělou, tak to posune na tu husu za ní a právě tam popisuje, že jak bylo Japonsko, že jo, který něco začalo dělat a Čína postupně jako začala tyhle metody přidělat. Takže je to fakt velmi dobře vysvětlující. A dá se to právě, pokud vás nezajímá ekonomie jako taková nebo tak, tak se to právě díky tomu dá pochopit i ten čínský technologický jako svět, jako protože je samozřejmě součástí té prioritní osy čínské vlády. Ano. Takže to byl takový rychlý tip. Na závěr je to úplně nová knížka, vyšla teď tak 2 týdny zpátky nebo něco takového. No, a my děkujeme Adamovi za krásné etické, hackovací téma. To není ani etický hacking, ale je to prostě za krásné téma. A vám děkujeme za pozornost a budeme se těšit snad zas příští týden. Pokud nebudeš kojit. Já kojit nemůžu. No to se naučí tvoje tělouchu, produkovat mléčné výrobky. Ano, pokud nebudu kojit. No uvidíme. Takže, Adame, tyhle ty věci, to není logické a deterministické a tak, to se nedá moc dobře naplánovat. Ano, to... Tak no prostě uvidíme, kdy bude porod a kdyby příští týden díl nebyl, tak víte, odkud vítr vane. Ano, může za to Honza junior. Ano, no, který je holka asi. Ne, já myslím, jakože Honza, jakože ty a tvůj, to je jedno. To je jedno, tyjo, radši jdem to skončit. My vám děkujeme moc za pozornost, už jsme unavený. A tak teda snad zase příště na viděnou. Čau, ahoj. Tak jo, mějte se. Čau.